Nazdar všichni, je tady Rock Paráda a její rekapitulace. Novinka číslo 1, kapela Enslaved a jejich Retear. Novinka číslo 2, Sweet and Lynch a Dying Rose. A na pozici číslo 5 máme kapelu Hate a jejich Wally of Darkness. Našli se Uriah Heep a jejich song s názvem History. Trojka, Dumas a Forlorn. Marilyn Manson a Deep Six. Jednička je Udo a Decadent. Nezapomeňte hlasovat na webu TV Rebel a je to všechno. Takže čau.